Pražští záchranáři vyjíždějí každý den průměrně k 350 případům. Letní období pro ně bývá spíše méně náročné. Letošní nadprůměrně vysoké teploty ale způsobily až 10% nárůst řešených událostí. Je zajímavé, že se to netýká jenom seniorů, to je taková ta známá ohrožená skupina, ale týká se to i těch lidí ve středním věku, produktivním věku. Ti seniori mají možnost zůstat doma, vyřídit si věci skutečně brzo ráno, kdy je chladno, ale ti lidé, kteří musí chodit do práce, musí prostě odpoledne do těch rozpálených ulic, tak proto je to taky náročné, stejně náročné jako pro ty seniory. Nejčastějšími případy byly stavy spojené s přehřátím organismu a jeho dehydratací. V rekordně horkém období tak záchranáři přijížděli hlavně ke kolapsům, nevolnostem, ale i k některým zdánlivě banálním příznakům. Rozhodně zastáváme ten názor, že pokud si člověk není jistý, že nejde o nějakou banální příhodu, tak je lepší záchranku zavolat, poradit se s našimi operátory. Neznamená to, že musí nutně vyjet sanitka, ale ten, kdo rozhodne, by měl být ten zdravotník a nechtěli bychom nechávat to rozhodnutí na laicích, protože víme, že řada velmi vážných onemocnění může mít i, řekl bych, velmi banální příznaky. Podle primáře pražské záchranné služby totiž například u starších lidí může být i zvýšená teplota příznakem zápalu plic, který právě u seniorů může způsobit vážné komplikace. V každém případě, ať už se jedná o ohroženého seniora nebo třeba dítě, záchranáři se snaží volat volajícímu vyjít vstříc a pokud je to jen trochu možné, umožní mu i doprovod v sanitce. V zásadě ve většině případů to možné je. Toho spolucestujícího posadíme na sedačku, dostane bezpečnostní pás, naprosto standardní transport do nemocnice. Ale pokud je ten postižený například v kritickém stavu, dá se předpokládat, že prostě i během té cesty, i prostě v tom sanitním voze budou prováděny nějaké výkony, které potřebují prostor, tak tam to samozřejmě není úplně vhodné a nikdy to třeba nemusí být možné. V takovém případě ale záchranáři na místě nechávají letáček s potřebnými informacemi, kdy a do jaké nemocnice mohou blízcí zavolat a zjistit si tak aktuální stav pacienta. Podrobné informace o správném postupu ale můžete nalézt i na webových stránkách pražské záchranné služby. Kristýna Svobodová, Televize Praha.